Chcete se naučit astrální projekci? Ale nevíte, kde začít? V tomto videu vás seznámím s jednotlivými kroky, jak mimotělní zážitek úspěšně absolvovat. Nemusí to totiž být až tak obtížné. Astrální projekci lze nyní využít k mnoha věcem. K zábavě, k objevování neznámého a také, což je zřejmě nejdůležitější, k duchovnímu růstu. Protože jakmile jednou bez nejmenších pochybností víte, že jste opravdu něco víc než jenom fyzické tělo, změní se celý váš pohled na tento svět. Pokud jste v tomto směru úplní nováčci, astrální projekce spočívá v tom, že se jedna vaše část může odpoutat od fyzického těla a vydat se z ní ven cestovat na jiná místa. Tato vaše část může být někdy označována jako vaše energetické nebo astrální tělo. To označení není až tak důležité, ale jde o to, co tato vaše druhá část dokáže. Je to opravdu úžasné. K tomuto stavu může dojít i spontánně, nebo lze tento stav navodit. A právě o tom si dneska budeme povídat. Pokud se už nějakou dobu pokoušíte o astrální projekci a nedaří se vám to, vězte, že je to dovednost jako každá jiná a že se jí může naučit s trochou trpělivosti a spoustou cviku úplně každý. Takže krok číslo 1, a to je příprava. Nejprve připravte sebe i své prostředí. Začněme tedy přípravou sebe sama. A to zahrnuje vaše myšlení a váš záměr. Vaše myšlení je naprosto klíčové a nejlepší je být otevřený možnosti, že se může stát cokoliv. A zároveň nemít žádná očekávání a také zůstat v klidu. Pokud se tedy příliš upnete a budete se snažit něco vynutit, začnete v sobě vytvářet napětí, tím i odpor a prostě to nepůjde. Čím uvolněnější budete, tím snáze se to paradoxně stane. Dále je potřeba stanovit si záměr. Co tedy chcete dělat, až budete mimo tělo? Kam chcete jít? Co chcete vidět? Je opravdu důležité mít něco na mysli, nějaký cíl a ten si třeba zapsat. Velmi doporučuji, abyste si vedli ke svým pokusům svůj cestovatelský deník. Může to být pochopitelně stejný deník, kam si zapisujete třeba své sny. Udělejte si seznam svých přání a cílů. Může to být někdo konkrétní, koho chcete potkat, možná setkání s vyšším aspektem sebe sama, s tím, čemu říkáme své vyšší já. Může to být třeba zážitek z letu vzduchem nebo plavání s delfíny. Tolik velmi stručně o přípravě, vašem myšlení a vašem záměru. Přejdeme tedy k přípravě vašeho prostředí. Je obrovský rozdíl, když máte oddělený prostor pro mimotělní cestování, který není současně vaší postelí. A to z toho důvodu, že si postel spojujeme naprosto automaticky, hlavně se spaním. Mějte oddělený prostor, ať už je to vaše pohovka, nebo pokud máte volný pokoj s volnou postelí pro návštěvy. Prostě nějaké místo, co není vaše postel. Pokud je ale jediná možnost ta vaše postel, zkuste si dát hlavu tam, kam byste si normálně dali nohy. Ze zkušenosti některých průzkumníků vyplývá, že je pro ně obtížné astrálně projektovat, jakmile jsou ve své posteli a s partnerem ležícím vedle sebe. Neznamená to však, že to ve vaší posteli s partnerem vedle vás není možné. I to funguje. Velmi důležité je nezačínat trénink hned
na začátku noci, když jdete spát. To nefunguje a téměř zaručeně usnete. Začněte po 3 až 4 hodinách spánku, anebo hned, když se probouzíte po odpoledním spánku. Ideální tedy je, když se cítíte opravdu pohodlně v klidné místnosti, bez rušivých vlivů. Ujistěte se, že máte vedle sebe svůj deník a tužku, protože až se vrátíte, budete do něj psát. Zajděte si předem na toaletu. Nejhorší je, když jste konečně schopni astrální projekce a vaše tělo vám říká, že potřebujete na záchod. Takže se musíte vrátit a jít se třeba vyčůrat. Přejdeme ke kroku číslo 2. A to je stav bdělé mysli a spícího těla. V podstatě chcete nechat své tělo hluboce relaxovat a zároveň udržovat mysl bdělou a ostražitou. Vaše tělo je tedy uvolněné a spí. Vaše mysl je vzhůru. Nyní existuje mnoho různých metod pro dosažení tohoto stavu. Lehněte si nejlépe na záda, zavřete oči a musíte zůstat v naprostém klidu. Pomalu a klidně dýchejte. Žádný spěch, žádná křeč, žádná očekávání. Pozorujte svůj dech a pomalu si uvědomujte, jak se dostáváte do nižších hladin frekvence mozku, do stále hlubších vrstev sebe sama. Vaše mozkové vlny se zpomalily, vaše dýchání se zpomalilo. Nejtěžší na celém tomto stavu bdělé mysli a spánku je zůstat vzhůru a neusnout. Možná budete pozorovat, že upadáte do spánku a zase z něj vystupujete. Ale přejdeme ke kroku číslo 3. A tím je vibrační stav. Jakmile se dostanete do tohoto krásného mezistavu jakoby snění a pak ho dokážete udržet, můžete začít cítit brnění nebo pulzy energie, nebo někdy můžete slyšet velmi hlasité zvuky nebo řev. A u každého je to něco jiné, co budete ve vibračním stavu zažívat. A je důležité si uvědomit, že ne každý tento stav zažívá, ale mnoho lidí ano. A může to být docela intenzivní. A je potřeba zůstat v klidu a nevylekat se. Až ucítíte vibrační stav, prostě se tomu odevzdejte, protože už víte, co to je. Přivítejte tyto pocity, uvolněte se do nich a pak je začněte následně navigovat, aby šli nahoru a dolů, rychleji a rychleji, od nohou až po temeno hlavy, nahoru a dolů, po celém těle. A snažte se, aby dosáhli svého vrcholu. Jakmile cítíte, že se blíží vyvrcholení, nastala vaše příležitost. Je důležité, abyste v tomto stavu nezůstali příliš dlouho. Protože pokud se jen zafixujete na pocity, které je nutí jít nahoru a dolů, mohou začít slábnout a vy pak ztratíte to okno příležitosti k opuštění těla. A teď už jen malá rada. Pokud je to příliš silné a intenzivní a vy se z toho chcete vymanit, ale máte pocit, že nemůžete, protože vaše tělo je jako ochromené, změňte dýchání. Jakmile změníte dýchání, vrátí vás to zpět. Dýchání jednoduše zrychlete nebo zpomalete. Jste tedy ve stavu bdělé mysli a spánku těla. Zrychlujete tyto vibrace nahoru a dolů. Dosáhli jste intuitivně jejich vrcholu.
To vás přivádí ke kroku číslo 4, což je samotný výstup. Opět existuje více různých technik, jak oddělit své energetické tělo, své astrální tělo od těla fyzického. U každého to bude jiné a každý to bude pociťovat jinak, takže se to u vás může lišit od jedné zkušenosti ke druhé. Někdy se můžete cítit velmi těžce, můžete mít pocit, že se můžete propadnout ven z těla. Někdy jste naopak velmi lehcí a můžete se vznášet, nebo někdy můžete jen sedět. A někdy můžete mít pocit, že jste okamžitě na nějakém místě, jakmile na něj pomyslíte. A můžete se pokusit buď sedět, anebo se vznášet. To je na začátku nejjednodušší způsob. Ale je nesmírně důležité si uvědomit, že je to vaše energetické nebo astrální tělo, které se ve skutečnosti pohybuje. Vaše fyzické tělo by mělo být stále zcela v klidu. Fyzické tělo se nepohybuje. Takže ještě jedna rychlá rada, a to je přikázat si, co chcete. Pokud například nevidíte jasně, což se na začátku často stává, přikažte si jasnost. Ať už potřebujete cokoliv, prostě o to požádejte. A také vězte, že silné emoce, jako je pocit strachu nebo opravdu silné vzrušení, vás mohou v mžiku vrátit zpátky do těla. A tak se snažte udržet své emoce na uzdě. Ano, může to být někdy obtížné, ale zkoušejte to. A konečně krok číslo 5, což je návrat. Pouhé pomyšlení na své fyzické tělo vás přivede zpět. Takže když se vracím, já osobně mám ráda zavřené oči a nejprve vstřebávám čerstvý zážitek. Chviličku mě ještě moje fyzické tělo neposlouchá, ale za chvíli ho začnu rozhýbávat a všechno je v pořádku. V duchu si zopakujte, kde jste byli, koho jste viděli, co vám bylo řečeno a také, co jste se naučili. Následně se posaďte a vše si zapište do deníku. Deník nemáte jenom proto, abyste si připomněli své zkušenosti, ale vysílá to opravdu silný signál vašemu podvědomí, že je to něco, co je pro vás důležité a co chcete ve svém životě mít a co chcete do svého života stále více přizvávat. A nebojte se, nikdy se nemůžete ztratit. A když jste mimo tělo, jakmile si vzpomenete na své fyzické tělo, hned se do něj zase vrátíte. Pokud se někdy ocitnete v situaci, kdy se budete cítit trochu vyděšení nebo úzkostní, stačí pomyslet na své tělo a hned jste zpátky. Pokud se vám nedaří zůstat v tomto stavu spánku mimo tělo vzhůru, trénujte. Více praktikujte meditaci bez záměru zažít zážitek mimo tělo. To bylo tedy 5 kroků přípravy. Stav bdělé mysli, stav spánku těla, vibrační stav, výstup a návrat. A tak trénujte a úspěch vás nemine a stojí to za to. Takže vám přeji úspěšné cestování a spoustu úžasných, příjemných a velmi inspirativních zážitků.